right back where it all began. The very first World Championship Grand Prix was held here at Silverstone in 1950, with Giuseppe Farina taking the top step of an all-Alfa Romeo podium. He earned 9 championship points that day on his way to the inaugural title. His winning total at the season's end, just 30 points. My, how times have changed. So let's see who can reach the top step of the modern podium today. With good opportunities to overtake at the end of the Wellington and Hanger Straits, there's a lot of potential for close action around the 3.6 miles of the Silverstone circuit. With 18 corners and average lap speeds of around 145 miles per hour, it's also one of the longest and quickest circuits on the calendar. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Force India. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. With that then, let's run through the grid order. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Perez and a Ferrari, Valtteri Bottas and Sainz, Ricciardo, Ocon, Verstappen and Pierre Gasly, Magnussen, Grosjean, Nico Hülkenberg and Alonso, Hartley, Leclerc, Marcus Ericsson and Lance Stroll, Sirotkin and Stoffel van Dorn completes the grid. Okay, watch out at the race start. There will be faster cars trying to get past. See if you can hold them off. Zdravím vás, jsem F261 a dneska vás vítám u 10. závodu 7. sezóny mé kariéry za Scuderi Ferrari. Vážení přátelé, ti z vás dříve narození fanové Formule 1, i ti později narození fanové Formule 1, právě tady všechno v roce 1950 začalo. Právě jste se jel vůbec první závod mistrovství světa v Formule 1 a pojede si i dnes velká cena Velké Británie mé kariéry v F1 2018. OK, dost keců a ale to bude náročný. Tak. Pro pár se za dvěcí frtapy sají steží. Měli spolu tvrdý souboj. Důležité je, že si nic nepolamal. Ale za mnou už je Esteban Ocon. A jsem skoro venkem. Kontakt se Sebanem Okonem. A Okon se roztočil. Virtual safety car. Tak pojďme se jednou prohlédnout. Ten tvrdý souboj, tam se Okon opřel. Málo místa. Příliš málo místa. Nechápu, proč se tam spal. Tak. Vyrovnání se sakra bude končit. Pes, ale ty zajel nejrychlejší kolo závodu.
Ale tak se tady teďka trápí s Maxem Verstappenem, nedokáže se před ním nějak stát. Vesnička Mikos ve Kids. Není to zrovna ani místo na předjíždění, ale tady... Kontakt! Poškození předního křídla. Souboj s Maxem Verstappenem. A já musím do boxu. Tak teďka se hodně zdržím. Rozhodl se, že se budu držet podle reality a nebudu spouštět žádný flashback. Tak už jdeme zpátky na trať. Ale teď musím tačit, prostě musím. To vím dávno jsme došli na třetím kole. A jestli mi to stalo v jiném kole. Kde se ti ztráty na Maxe Verstappena? Tak je ztrácí na Fadorna. Ztrácíme 37.4 na týmové kolegu Sebastiana Vettela.
A safety car! Tentokrát je to reálnej! A Pierre Gasly, co se stalo? Co se stalo Pierrovi Gaslymu? Tady jsou byli Lance Storm a Grosjean, jsou byli obojistů Alfa Romeo Sauber, tady je Hartley. Honda. Honda v útrvách jeho Toro Rosso nevydržela. A to samozřejmě znamená tu nejlepší možnost právu jak pro mě, tak pro Maxe Verstappena, který je teď v bokech. Tady jsem byl kolem vozu Toro Rosso. To vím dávno. Teď jsem prostě musel tlačit, abych se posunul co nejvíc. A posunul jsem se na 11. místo. Už dojíždím z Texasu, čelo jsem měl pole díky safety caru. A DRS v prdeli. Zaničili polouchne, to znamená ano, teď to také slyšíte. No teďka mi to zase tak nevadí, protože jsme za safety carem. Tak se to stihnu spravit do třetího kola pro startu. Vettel vede, druhý je teď Valtteri Bottas. Třetí Daniel Ricciardo. Čtvrtý Magnussen, pátý Hartley, ne. Vím, že tam Hartley, tam také Ocon. Také z dálky ho nějak nemůžu poznat. Tak už jsme všichni dojeli safety car. Ano, je to tak. Safety car zajíždí do boxu na konci tohoto kola. I to na Sebastianu Vettelovi by určil tempo. A zelená!
Ty vole! Tak tohle ne. Ne, nebudu nic čekovat. OK, tak jenom zkusím přetníka Hülkenberga. Zase kontakt. Ještě jsem se zařadil do stopy. Ty vole. No co to teďka vyvádím? Mi není jasno. A názor mi ujel. Tak je tam ještě Sainz na čtvrtém místě, drží se takhle vysoko. No a tak je na MFDčku. Ne. Kašlá na ní. Ty vole. Totálně jsem nezdál, ta asi čaměko za Beckett a Nico Hülkenberg. To zkusí venkem. A hned za ním je Charles Leclerc. A Sebastian Vettel je v boxech. No, zhledná vlastně ta skupinka, která v boxech nebyla. Ani pod safety carem. A já jsem vážně na místě čtvrtém. No už jenom to, jestli sutra byla v boxe. A ta druhá skupina teďka totálně prodělala. Ty vole! Ne! Kašu na to! A Hamilton se dostal na první místo. Na domácí půdě, ale Pérez se nezdává. Všechno se tam sleduje také Fernando Alonso. A teď je povolenou DRS-ko. A já mám to křídlo spravený konečně. A Pérez je teď rázem až třetí. Teď jsem prostě nedal. Ale mám DRS-ko. Ale Hülkenberg ho má taky. Hülkenberg už je na mě nalepený. Ale mám DRS-ko.
protože mě Hulkenberg přijde na něj nesprávné chvíli a musí se bránit útokům ze strany Charlesa Leclerca. A ze startu je to náskok 26,4 desetiny sekundy. Ricciardo tyšla nejrychlejší kolo. Že to bude asi jenom malou útěchou. Že nejezdí na bodech. Tak Hulkenberg má skupené křídlo. Vždycky se mi zdá, že jsem blízko, že pak někde zase posedou a ujedou mi. Už je to 2 vteřiny, co ztrácím na stupně vítězů. Které drží trojice Hamilton a Alonso Perez. Na stupně vítězů už můžu klidně zapomenout. A poslední kolo. Vzal jsem si svoje osobní maximum. Ale tohle ne, tohle ne, tohle ne. Vesta se sešilně obránit. Ale obránit se proti Leclercovi také není žádná sranda. Myslím, že ani nebudu do tradiční zóně DRS-ku za Nikem Hülkenbergem. Jenom skutečně tak, nemá DRS-ko. Na druhou stranu Leclerc ho má. A Alonso spadl za Pereze.
vole! Tak tohle je šílený závěr. Ten útok se mi prostě nepovedl. Bez nějaké kolize. A nakonec tímhletím způsobem jdou na místo čtvrté. A mrzí mě ty flashbacky. Další fantastické vítězství pro stříbrné šípy, ale hlavně se radují diváci proto, že Lewis Hamilton vyhrál na domácí půdě. Nakonec se Alonso dokázal v poslední chvíli vrátit před Pereze. Tady Charles Leclerc, který ještě spadl na 8. místo. Snažil jsem se to prostě používat ty flashbacky, abych aspoň něco málo zachránil nějaký body. A Fernando Alonso dostává hlas pilotane od Antonio Davidsona. Pátý Romain Grosjean, šestý Marcus Ericsson, sedmý Max Verstappen, osmý Charles Leclerc, to jste mohli vidět. Devátý Sergej Sirotkin. Navzdory penalizací a Nico Hülkenberg nakonec udržel jeden bod. Nebýt mého útoku, měl by budu 12. Takže tam už bylo jenom buď a nebo plus ty flashbacky. Protože jsem chtěl zachránit alespoň nějaký body. Průběžné pořadí na první již v třech místech bez změny. Hamilton se výhrou posunul před Maxem Verstappena, šestý je Bottas, Perez, Grosjean, Alonso, Hülkenberg, Leclerc, Ocon. A Marcus Ericsson se také posunul, no Kevinu Magnussenovi se skutečně nedaří. Má jen 5 bodů. A on byl ten Haas, který se hodně trápil, pět asi jako jediný, nedojel do cíle. Tak. Vedu obě rivality jak nad Vettelem, tak nad Fandonem. Slyšel jsem, že by rivalita měla někoho hypnout. Já k čemu ty vývoje body budou. Pokles reputace. Jak se mi povedlo na čtvrt dělení šasí? Že my už nemáme co vyvíjet. Tady teď druhý ICE a druhé MGUK. Já jako se ní najdíš se na to jedničku si přizvu zpátky. Kvůli těm tréninkům, které se budou konat. V německém Hockenheimringu. Jasně.
Teď už bych klidně přijal ty změny pravidel. Ale my ještě nekončíme. Ještě nekončíme. Protože se protože jdu teď živě zareagovat na jedno vlejko. Myslím, že mi pořád to samé. Tak prohlížeč. Je tohle. Jiný rozlišení. Tak. Bohužel. Bohužel na to vůbec nemůžu nějak sáhnout. Nemůžu nastavit full screen. No každopádně uhmlčím. A pojďme se na to podívat. Počka, on není můj cicht. No, nemusíte ho vidět, tak. Čili pokud jste neviděli milý díl, tak tady se... došlo k pokusu na nějaký plán. My jsme ho vymysleli to i Bonnie, kterou jste právě také mohli vidět. Tak, když ho kývnu hlavou. No, nejdřív se také komentovalo, že... Bacha. Teď je to buď a nebo. Buď určitě už živý, anebo mrtvý. No to by se mě prohlasil, že každou chvíli budou. Každou chvíli. Buď uteču živý, anebo zemřou. Také bacha tady na ty kamery. Mám na... Chci se omluvit za to, že minulé díly nebyly, protože to bylo v sobotu a já neodolal, nevydržel jsem a pustil jsem si to bez toho, aniž bych dokázal zareagovat s váma spolu. Tak. A do prdele, tak. Tak tohle bylo těsné. Ale také bacha na ty kamery. No, bylo to těsný. Tak ale tady pozor. Vypuchu tady nightmarečky. Ajajajaj. A tady je ta způsobná Mangle a to mě teď může vidět na vlastní oči. Co se teďka stalo? Teď hlavně musím vyprovokovat. Ale... Armečka si ho dokázala všimnout. Ale teď už zůjdu taky Mangle. No. Tady je také odkaz, kde na to můžete kliknout. A zjistit, o co všechno jste přišli. Každopádně tohle to bude všechno z dnešního dílu. Já děkuji, že jste dívali a zatím nasledanou.